Dobrý den, vážení přátelé, příznivci mého kanálu Tony Music, dámy a pánové. Já vás vítám u 39. dílu Tonyho postřehu. A dnes vám přečtu dobovou kritiku na jednoho muzikanta. Záměrně vynechám jeho jméno a jsem zvědav, jestli uhodnete, který muzikant to mohl být. Potom na konci to jméno dnešních postřehů prozradím. Takže tento skladatel není příliš ručný. Jeho hudba je nabubřelá, chybí vznešená prostota, dopouští se mnoha skladatelských chyb, jeho skladby jsou zmatené, neuškodilo by mu více vzdělání v kompozičním umění. Tak kritika je z roku 1737 a víte na koho to je? Je to kritika na Johana Sebastiana Bacha a napsal ji Johan Scheibe, hudební kritik v roku 1737 v největším hudebním týdenníku vycházenící v Hamburgu. Teďka kdo to byl Johan Šajbe? Bacha známe všichni, že jo, to, to je jasné. Ale kdo to byl Johan Šajbe? Tak to byl dánsko-německý skladatel, kritik a teoretik hudby, takže on věděl, o čem píše. Ale myslím si, že v tomhle případě se teda zrovna utnul a že mu ta kritika nevyšla. Tahle se zachovala. a nevím, co k tomu říct. Protože. Podle všeho, podle Wikipedie aspoň, Johan Šajbet prostě rozuměl skládání, rozuměl hudbě a sám skládal, že jo? Takže byl vzdělaný. Takže z toho plyne i mistr Tesař se občas utne. Já vás zdravím v prvním prázdninovém dílu v červencovém roku 2020 mých postřehů. Přeji krásný zbytek prázdnin, a se nám covid vyhýbá, ať nás míjí čínské viry a chřipky a všechno, ať máme krásné prázdniny. Like potěší, dejte si odběr k mého kanálu, protože i přes prázdniny budu točit a ještě chci říct, pokusím se ještě do konce července natočit jeden díl postřehů takže mě zachovejte přízeň. Já se s vámi loučím, přejeme si jenom to dobré, držme si palce a naschledanou v příští.